Jo. A oni zdraví s výtahem. Ty kamery už to jsou dlouho? Jo. Jo, co takhle naproti. Jak to je úplně na hovno. Jak to bylo? Dám já ty srandy s výtahem, jo. Jo, takže čau, uvidíme tam z dalšího videa. Jo, jak jste mlátil do toho tlačítka, jak jste mačka. Jo. To bylo vtipný. Jdeme ještě dolů. Co tu můžeme projíždět? Ale to bude naposled, radši. Jo. Nechci mít problém. No, já taky ne? Na poslední chvíli, když se odjíždí. Přesně tak. No, tak. Proč se to zavírá takovou malou? No, to už dělalo takhle blbě. Na hůlce normálně. Vykreslím na zem piškote. Tak. Tak si to tady. Tak co?